notářka. A tu zpívá nešťastně a platonicky zamilovaná Eponína. Tak nespletla jsem to. Že by mi někdo poradil třeba, co? Jo, to je jedno, aha. To není jedno. Ale myslím si, že to je Eponína. Prostě chudá holčička, slečna zamilovaná a zamilovaná do Mária a on ne. Je to tak. Se to někdo stačil vygooglit? Jo, ještě jsem vám zapomněla říct, že se máte vypnout telefony. To se stává, zvláště takhle právě, když jsou takovýhle hezký, tyhle ty krásný, decentní komorní koncerty, nebo když mám třeba o Vánocích adventní koncerty v kostelích, vejklu boží, prostě úplně tam byste slyšeli, jak se říká, špendlík spadnout na zem. A do toho vždycky zpívám úplně nějakou jako nejtěžší melodii, prostě jsem do toho ponořená, zavřený oči a začne zvonit ten mobil, jo. A ještě kdyby zvonil nějak jako decentně, prostě nějaký trl, ale vždycky to zvoní to dlouho, protože člověk to strašně dlouho hledá, že vyhrabe tu kapsu a tašku a kabát a tohle. A místo, aby to tipnul, tak se ozve. No Franto, počkej, teď nemůžu, já jsem na ty basíkovi. Ti zavolám potom. Tak si to vypněte, prosím vás. Proč já
A Fantina je stárnoucí žena, takže teď bych to klidně hrát mohla. A ta vzpomíná na své dávné lásky a na to, jak ten život šel a ona šla s ním a jako to všechno uteklo, tak jako vždycky všechno v životě uteče. Knížka sů. To není k smíchu. Thank you.